Ahoj, já vás vítám ve tvorbě Simíka. Je to něco, co jsme ještě nedělali, ale o co si psali dvě slečny. No a já to vezmu asi po pořadě. Já bych vám nejdřív chtěla strašně moc poděkovat, protože už vás je 500 a to je neuvěřitelně obrovský číslo, se kterým já jsem vůbec nepočítala. Opravdu nikdy jsem s ním nepočítala. Ale určitě tohle video neberte jako poděkování za 500, protože to by byla trošku slabota, co si budem, že jo? já ani nevím, jestli budu točit nějaký poděkování, určitě byste si to jako zasloužili, že jo? I jsem dostala jako takovou výzvu, že bych měla natočit speciál za 500, ale abych byla upřímná, vůbec mi nenapadá co. Ale rozhodla jsem se, že vám natočím tohleto videjko, protože sice si o to psali jenom dvě slečny, ale podle mě, víte co, pro mě jste důležitý každý jeden z vás. A pokud si přejete, abych vám něco natočila a udělá vám to radost, tak já vám to natočím strašně moc ráda. Ale říkala jsem si, na druhou stranu, teda vlastně pro co tuhle Siminku budeme tvořit. Očka bychom jí možná mohli dát nějaký takovýhle. Možná se pak ještě podívám. Je, ty jsou krásný. Tak, pro co budeme tuhletu Siminku tvořit? A já jsem se rozhodla, že pro moji soukromou hru, že z toho pak nic asi točit nebudu. Protože my jsme včera dostali nový účes a dostali jsme i nový scénář, jo. A já jsem, nevím jak vy, ale já ty scénáře, ne, tohle obočí se mi nelíbí, já ty scénáře vůbec nehraju, ale říkala jsem si, že tentokrát do toho asi půjdu, protože zelený je rostlinní Simík a máme ty Velikonoce, že jo, tak mi to přijde takový tematický. Takže bych si to asi zahrála a že si proto vytvoříme tuhletu Siminku. Jinak, kdo prosím vás nemáte rádi takový ty tvořící, povídací videa, tak je určitě to jako teď vypněte, protože tady si spíš budeme tak jako povídat, já vám i povyprávím něco ze svého soukromí, protože o čem jiným bychom si asi měli povídat, že jo, když točíme tvorbu Simíka. Já jsem si i říkala, o čem bych tak mluvila a pak jsem si řekla jako proč ne. Proč vám i neříct jako něco humorného z toho, co mně se děje, protože mně se totiž pořád něco děje, jo. Ne, že bych z toho byla extra nadšená a úplně šťastná, ale mně se pořád něco děje. A tohleto, co se mi děje teďka, tak to v podstatě začalo jako už před měsícem. No a asi bych měla začít úplně od začátku. Já, možná jste si toho všimli, já jsem takový typ, co jako moc neumí říct ne. A já jsem všem svým dětem dovolila zvířátko, který by si přáli, jo? Takže my doma máme kočičku, máme doma pejska, máme doma morčátko a máme doma andulku, která je teda moje jako jediná a nejméně náročná, teda musím podotknout, jo? Tak a my si to vysortujeme. Jo, my už to máme sortovaný podle základní hry. Už jsem na to myslela dopředu. Dobře. Najdeme si totiž ty nový vlásky, ty já chci určitě použít a ty jsou teda krásný, musíte uznat. Fakt se jim povedly, mně se líběj. Třeba někomu z vás ne, ale mně se líběj a ocenila bych, kdyby něco takového jako ještě vytvořili, aby jsme toho měli víc. Protože bude z ní vlastně rostlinný Simík, tak ona bude taková dozelená. Tak možná bychom s tím měli počítat i při výběru vlásku a zrovna tyhle ty se mně líbějí. Ten nosánek má větší, ale já to mám ráda, když mají jako takovou tu bambulku. No, abych se vrátila k těm zvířátkům. Tak je to tak měsíc zpátky. Přemýšlím, jestli jí dám skin, ale asi víte, že ani ne. Možná ji tak necháme, ale možná nějakou pihu. Je to tak měsíc zpátky, co vlastně se mýmu pejskovi, když jsme šli pracovat ven na zahradu, zadařilo vysklít mi okno. Jo. Já teda jako když jsem to v první chvíli viděla, tak jsem myslela, že mě omyjou, ale vzala jsem to tak jako s humorem a začali jsme teda s dětma hledat, jak z toho ven, co by asi tak bylo jako potřeba na to, aby jsme to opravili, aby jsme to zase zasklili tak nějak jako bez pomoci, aby jsme to zvládli sami. Abyste tomu rozuměli, dřív bych teda nejspíš řekla manželovi, že jo, a byla by to jeho starost a já bych si tam šla píst buchty nebo perníky na Velikonoce nebo něco a vůbec by se mě to netýkalo a pak bych přišla a vlastně by to bylo hotový. Bohužel, jak někteří z vás ví, tak
už jsem na tohleto sama a je to pro mě pořád všechno nový. I když prostě jsme s dětmi sami už 2 roky, tak pořád je to pro mě nový. Pořád nacházím něco, s čím se musím poprat a nejsem na to zvyklá, nebo jsem nikdy nic takového řešit nemusela. Já myslím, že takovýhle obyčejný svetříček, já mám ráda vlastně Siminky úplně tak jako v takovém tom obyčejnějším oblečení, když nenatáčím a když si hraju sama pro sebe. Takže asi tak to i pojmu dneska. Jo, a to okno, jo, my jsme to vyřešili, jo. Nejdřív přišel nejmladší syn a prostřední syn se svým plánem, že tam strčíme nějakou poličku z vyhřazený jako skříně, že jo, až zaděláme tu džuznu a že to něčím uspem a tím není zima. Jako plán dobrý, na ten večer určitě, protože se to stalo jako když už bylo odpoledne, takže na ten den jako asi dobrý. Nejstarší syn přišel s tím, že teda jako se podívá na internet a co s tím budeme dělat. Přišel s tím, že teda koupí tmel, až půjde ze školy a že to tak nějak jako opraví. Jo. Plán naprosto skvělej, druhý den bylo okno opravdu opravený, syn to zmákl. Já jsem byla úplně nadšená a byla jsem na něj neskutečně pyšná. No, to jsme jako zvládli, jenomže, jak je to dlouho, 3-4 dny, když jsem na chvíli teda povodešla z domu a my, protože máme pejska utěkáře, tak já jsem zvyklá ho nechávat jako doma. Jo, u nás doma prostě a on počká, než se vrátím. No jo, jenomže já jsem se vrátila a hádáte správně, okno bylo opět vysklené. A tak jsme na to tak s dětma jako nešťastně koukali. Hýřili jsme opět jako všemožnýma plánama, jako jak z týhletý šlamastiky ven. Nakonec nám nezbylo nic jiného, než že teda přišel soused a tentokrát nám pomohl soused. Takže okno je spíš připravené na to, že koupím nové okno, ale už nám do něj nefučí, máme to provizorně vyřešené. Soused si přinesl šroubky a materiál a zadařilo se. No a já jsem došla k závěru, že bude potřeba vyřešit utíkání našeho pejska. Takže jsme se pustili i do dělání voliéry, jo. Musím vám říct, jako je to fakt komický. Já a děti tvoříme voliéru, vypadá to nadějně. A uvidíme, jestli si to bude myslet i náš pejsek. On se teda jmenuje Bart. A doufám, jako, že se Bartovi nová voliéra bude líbit a že nám z ní opět neuteče. Takže asi takhle jako já si žiju, jo. A nejsem si jistá, jestli by bylo vhodné vám vyprávět další příběhy, jestli si další oblečky neudělám asi za kamerou, ale uvidím, možná to udělám takhle s vámi. A dali bychom jí možná, ona když bude ten rostlinný simík, takhle něco s těma drobnýma kytičkama a možná bychom měli uvažovat dopředu, aby to nevypadalo potom blbě na tý zelený, takže zelenou jí dávat nebudeme na zelený pleti, protože předpokládám, že bude zelená. Ještě jsem to nehrála, nevím, a taky možná dáme tyhle ty šatičky, že by, jo, možná jo. A dáme jí nějaký botičky, jaký bychom jí dali, já nechci úplně vyloženě jako na podpatku, na nějakým vysokým, ale možná něco takového jako roztomilýho, že bychom jí dali tyhle ty, jak by to vypadalo. Jo, možná jo, nějaký náramek jí dáme, nalíčíme si jí. Já, abych vám řekla pravdu, já ani nevím, jestli tohleto video vydám. Přeci jenom trošičku už zabíhá do našeho soukromí s dětma. Samozřejmě jsem se s nimi poradila, než jsem tu šla natáčet, že bychom jí tam dali takhle tu kytičku, jo, to bychom možná mohli, ale možná spíš ne k tomuhle, ale na to každodenní. Ale šíleně teda přeskakuju z téma na téma, takže se vám za to neskutečně omlouvám, protože tenhle typ videa natáčím poprvé a vlastně nevím, jestli vám mám dřív něco vyprávět a nebo tvořit a špatně se mě na to soustředí. Tak, uděláme jí. Jo, tohle by možná bylo hezčí, takový kytičkový, že jo? A nebo že bychom jí tam dali jen tohle takový obyčejnější, anebo to kytičkový, když má být rostlinná, co? Možná takhle. Já udělám ještě ty další oblečky, pak to asi střihnu, protože si myslím, že by to video mělo být radši krátký, protože kdybych vám tady měla vyprávět všechny naše jakože příhody,
jak my se prostě se vším pereme s tím, že jsme na to zůstali sami, tak nevím, jestli by to bylo úplně vhodné. Byste si taky mohli pomyslet, jakože že jsem úplně neschopná. Asi tak bych to jakože řekla. Protože přeci jenom, jak říkám, spousta těch situací ohledně opravy domů, hlavně opravy domů, jsou to pro mě nové věci. Nemusela jsem to nikdy řešit, nemusela jsem nikdy zdít, jo, což teďka se mě bohužel nevyhne třeba ani zdění a takovýhle věci. Takže je to zajímavý. Oprava vodárny bývá hodně zajímavá. Je, vidíte, a říkali jsme, že jí nebudeme dávat zelený oblečení, protože budeme mít pak zelenou pokožku, že jo? Tak možná takhle do žluta, že bychom šli. Možná půjdeme do žluta. Co ty na to, Beruško? Mhm, vej, myslíš si to taky, jo? A vezme si k tomu takhle šortky na cvičení? No, možná bys mohla, v životě jsem takhle sportovní oblečení ještě nedávala, ale vlastně proč ne, že jo? Dali jsme ti tady vůbec řasy a líčení? Nedali. Teda, já jsem ostuda, takže to určitě takhle napravíme. Řasy já mám ráda hodně tyhlety. Ale nevím, jestli nejsou moc velký. Co myslíš, Beruško? Nejsou ti moc velký? Tyhle ty budou lepší asi, viď? Tak, a určitě dáme nějaký pěkný líčení. Přemýšlím, jestli bych ji neměla dávat, anebo to bychom mohli, jestli o to budete stát, ještě někdy příště tvořit semínku, tak možná jenom z věcí ze hry, že když si ji potom stáhnete, že jo, tak aby vlastně podle toho vypadala, aby vlastně jste neměli semínku, která pak bude vypadat úplně jinak. I když skin jsem ji teda nedala, právě z toho důvodu, aby když si ji stáhnete, tak abyste neměli úplně někoho jiného. Tak a strašně moc se těším, až si to s ní zahraju, teda ten scénář, to se musím přiznat. Ne, tato rtěnka ti, Beruško, vůbec nesedí. Tady ty rtěnky bývají hezký, ale nejsem si jistá, jestli to bude úplně ten pravý odstín a nebude. Beruško, co tady ta? A možná něco takhle dohnědá? Co? No, možná tahle. Ta by nebyla úplně špatná, co říkáš? Jo, to by mohlo bejt. Tak, na sport tě máme, na spaní, počkej, Beruško, na spaní ti dáme úplně něco jiného. No a mě nenapadá žádný jméno, takže to bude docela sranda. Ne, tohle to není to pravý pro tebe. Se omlouvám za kašel. Možná, že bychom ti takhle dali jakože župánek. Nosíte někdo župánek? Já dřív jsem teda bez něj nedala ani ránu, teď už jsem si odvykla. Ale dřív jsem župánek teda nosila hodně. Ježíš, ne, tohle to si prosím tě sundej, tohle to si na večírek fakt určitě nevezmeš. Co bychom ti tak rozumného dali, poslouchej. Já si nemyslím, že ty seš takovej ten, no, možná něco takovýhleho, to si myslím, že by mohl být jako tvůj styl. A zase klidně do té žlutý, protože musíme počítat s tím, že bude zelená, že jo. A botičky ti dáme jaký? Tyhle ty by se hodily úplně klidně k tomu pásečku, že jo, protože ten je bílej, takže jo, to bychom možná mohli. Zase si tě nalíčíme. Tak a já to teda asi stříhat nebudu, já vás tím takhle provedu. A tuhle jsem si stála i tyhle ty řasy, ale ještě jsem je nepoužila. Jsou docela zajímavý, myslím teda tady cty, protože oni ty řasy jdou takhle jako dolů a k některý si mince by se to třeba hodilo, ale zrovna k týhle mi přijde teda, že moc ne, takže určitě půjdeme zase tady do těch řas a tyhle ty jsou moc, dáme tyhle ty druhý. Tak, nalíčíme tě nějakou rozumnou rtěnku a zase asi půjdeme do takových těch hnědejch tónů, že jo? Že bychom ti dali nějakou rtěnku ze hry taky, co ty na to? A ty jsou strašně sytý, viď? Ale my tomu můžeme ubrat, takže teoreticky možná proč ne? Ale asi to není úplně ten odstín, který by se mě na ní líbil, takže co tyhle ty rtěnky? To je možná lepší. Jo, to se mně zdá lepší. Prostě pořád musíme myslet na to, že já ji potom budu mít zelenou. Já určitě si sedí jako chci zahrát ten scénář, takže určitě bude zelená. Jo, ne, to není úplně to, co bych chtěla, taky ne. Dobře, tohle to by možná šlo. To by asi šlo.
Na plavání, Beruško, na plavání ti dáme určitě něco jiného. Co třeba tohleto? Tyhle ty plavky jsou poměrně hezký. Možná tohle? No, nevím, nevím, jak to pak bude vypadat na tý zelený. Tady ty plavečky jsou taky úžasný. Plameňáky, hele, ne. Ten citron, to by možná šlo, to by možná asi šlo. A na ruku bychom ti mohli dát ten náramek, víš, který, Beruško? Ten, kde jsou náramky? To jsou prsteny, tady jsou náramky, tenhle ten. Ale, no, jo, možná takhle do té žlutý nebo do té bílý, co myslíte? Nebo takhle barevnou kytičku? Možná takhle tu bílou bychom jí tam dali, tu sedmi krásku. A z krku si to sundej, prosím tě, protože k tady těm plavkám se to moc nehodí. Skvělý. Ale řasy ti dáme určitě. Řasy, jo. Tak a tyhle ty druhý, to jsou, jestli se nepletu. A narty možná jenom nějaký ten lesk, protože já nevím jak vy, ale já se... Jo, a tady ten je zrovna hezkej. Já se vlastně nelíčím, když teda plavu. Ono by se nám to, holky, tak nějak všechno rozteklo, si myslím, že jo. Já si myslím, že holky vědějí, o čem mluvím. Tak, zase dáme řasy a to máme teda letní, dobře. Tak vybereme nějaký šatičky, ale tyhle ty určitě ne, ty se mě na ní nezdáj. Takže dáme nějaký jiný. Možná některý z tady těch. Já si myslím, že třeba tyhle ty by na té zelené pokožce potom mohly vypadat dobře. No, když taky potom převlíkneme, že jo. To je úplně to nejmenší. A možná si vem takhle tady ty balerinky. A náramek bychom ti mohli dát zase takhle ten kytičkovej. Jo, to by mohlo být. Jinak, tady ty krásné barvičky těch šatů, co jsou původně ze hry, tak nám předělávala teda Lu. A předělala to úplně suprově a nádherně a má naprosto úžasné věci. Takže na ní určitě zase hezky mrkněte. Mrk, mrk. Tak, tady ten lesk je teda úplně úžasný. Ten se mně líbí. A Beruško, takhle možná na to léto klidně, že bychom šli do odvážná. Co ty na to? Dáváte někdy takovýhle odvážný líčení? Já jsem ho nikdy nepoužila, ale zase si říkám, jako ve svý soukromý hře, proč bych to neskusila. Já totiž vždycky, když tvořím simíky a tvořím je do natáčení, tak u toho vždycky myslím na to, že to uvidíte a strašně se vždycky bojím, že něco udělám špatně. Ale když si tvořím pro sebe, tak si je oblíknu úplně tak, jako mě přijde trošičku odvážnějc, a nebo zase skoro vůbec odvážně, ale strašně obyčejně a hrozně se mi to líbí. Ale vždycky se hrozně bojím, že by se to nelíbilo vám. Beruško, prosím tě, zase dáme řasy. Třeba tyhle? Že bychom tentokrát dali. A ty jsou hezký. No, ale já myslím, že bychom jí měli dát ty, co jsme jí dávali celou dobu, že jo. Ale taky jako nebyly špatný, opravdu byly pěkný. Tak. A na zimu bychom tě mohli oblíct. Kouknem na to. Máme tady něco takového rozumného na zimu? Něco hezkýho. Tohle to je hezký, to bys klidně mohla mít. A nebo tam najdeme ještě něco jiného, takovouhle bundičku, že bychom ti dali. Ale to mně přijde, že není úplně to, co na tebe hledám. Tohle? Ukáž. Tak jako když by to nebylo vyloženě, že velká zima, tak možná jo. Ale bojím se, že jakmile by nasněžilo, takže by to bylo špatný. A nebo tohle? Co ty na to? Takovýhle svetřík, že bychom ti dali. A možná, že jí tohle dám. Možná, že jí tohle to dáme. A asi tuhle tu barvičku? Nebo tuhle? Možná bychom jí mohli dát tuhle a nějaký riflej k tomu dáme. Třeba tyhle ty? Jo, možná jí dáme tyhle ty. Já vím, že tyhle ty se teďka moc nenosej, ale mě se na ní prostě nějak hoděj. Tak jsem si řekla, že proč ne. A tady ty bodky bychom ti dali. Jo, no a ten holej pupík.
Já vám nevím. Já když to vidím, tak mě je zima za ní. To nebude úplně to pravý ořechový. Co tohle? Koukni na to, Beruško, co bys řekla třeba takovýhle bundičce. To by možná teoreticky šlo. Co myslíte? Jo, možná ji necháme tady tu bundičku a bude to lepší. Tak, Siminku máme hotovou. Jméno ještě vůbec netuším, jaký dáme, ale aspiraci určitě přírodní. A určitě teda asi botaničku na volný noze bych to viděla. Ochranářku ne, včelí královnu ne. Toho jsem si snad nikdy ani nevšimla. Všimli jste si tam toho, ty včelí královny? Já ne. Síla květin, tento simík se světu, ukázat skutečnou sílu květin. Není to nový. Tyhle ty dvě aspirace. No, buď to je to nové, my si to tam dáme. Buď to je to nové, a nebo to patří k módu, který jsem si stáhla se siminkou od Vivi. Z Vivilandu. Takže buď to je to tak, anebo tak, protože tohle to tam patří určitě. Ale hrozně se mi to líbí. Tak, co bysme jí dali? Možná knihomolka, jasně. Milovnice přírody, to přesto vlak nejede, to určitě by v tomhle případě mělo být. A asi uděláme vegetariánkou. Jo, skvělý. A jmenovat by se mohla Flora, protože jak jinak bychom pojmenovali takovouhle siminku. Ale příjmení teda já vůbec nevím. A tady je to se mnou vždycky strašně zoufalý. Flora Sedmikrásková. Já myslím, že vy jste už tak nějak zvyklí na ty moje příjmení. Na to, jakým způsobem jsem, nebo spíš nejsem nápaditá, že jo. A bude jí teda bavit zahradničení, to je úplně jasný. Rybaření si nejsem jistá, zahradničení, protože ona možná nebude chtít ubližovat rybám. Chápeme se, takže to jí možná ani dávat nebudeme. Ale co by jí mohlo bavit, je pečení. Něco dobrýho upíct, jasně. Co ty na to, jo? Spokojená. Hraní videoher vůbec, protože ona bude chtít trávit čas venku. Jasně. Jo, no dobře, nejseš úplně jako já. I když já ráda trávím čas venku, ale i si ráda zahraju, co si budem. A potom by si mohla hrát na kytaru, protože u takových těch ohňů a tak, že jo. To je prostě nádhera, když tam někdo umí hrát na kytaru, takže bys možná u toho mohla i zpívat. Jo, co ty na to? To by šlo, vy. Jo, skvělej nápad. Tak, a já si myslím, jo, ještě barvičky, takže určitě miluje zelenou, miluje žlutou, ale asi nebude mít ráda šedivou. A bude mít ráda hnědou a oranžovou, takový ty zemitý. A aby si měla aspoň něco jako já, tak nebudeš mít ráda růžovou. Jo, já ji taky nemusím. Tak, tím bych asi tohle dnešní videjko ukončila. Doufám, že se vám líbilo aspoň trošku. A že jsem aspoň trošilinku splnila to přání. Možná vám ještě někdy takový natočím a pokusím se v tom zlepšit, nepřeskakovat tolik z téma na téma, což jsem teda dneska dělala určitě. Možná se budu víc soustředit na vybírání vlastně těch oblečků a tady těch věcí, místo toho, abych vám vyprávěla, jak strašně šikovná, nebo spíš nešikovná jsem. Uvidíme. Uvidíme, jak to pojmu a jestli vůbec někdy takový video ještě bude. Ale jo, mějte se hezky, mějte se krásně a příště se uvidíme u toho slíbeného pokolení. A přeju vám nádherný, úžasný Velikonoce, určitě si je užijte. Já nevím, jestli už jste pekli perníčky, jestli se těšíte na barvení vajíček. Já se těším strašně moc, až je budu barvit. A taky vlastně dneškem začíná hrkání, kdo bydlíte na vesnici, možná to znáte, takže kluci už dneska půjdou hrkat s hrkačkama. Takže jo, mějte se hezky a ahoj!